Ahoj děti, zdravíme vás. Dneska je první adventní neděle a tak tady máme symbolicky svíčku, která nám tady hoří, že jo, Mido? Výborně. Možná se ptáte, proč tady máme, Mido, co to je? Osla. Proč tady máme, Mido, co pak to má? Dřevo. A no. Oheň. Tyhle ty tři symboly budeme dneska potřebovat do našeho vyprávění. Takže ještě jednou. Osel. Dřevo, svíčka. Přesně tak. Hořící svíčka, oheň. Tak vás ještě jednou vítáme. Dneska se budeme vyprávět dál, jak to bylo s Abrahamem, se Sárou a s jejich synem Izákem. Vy už si možná vzpomínáte, nebo vzpomínáte si na minule, že od Sáry a od Abraháma odešla Hagar s Izmaelem, ale Pán Bůh se jich ujal, dobře to s nima dopadlo, z toho Izmaele se stal lučištník, no, dostal luk narozeninám a stal se z něj lučištník a pak se z něj stal velký národ. Spoustu dětí měl. Byl velký. V té stepi, v té poušti nezemřeli, ale naopak našli lidi, kteří jim pomohli a vzali je k sobě. Dobrý. Ale dneska si budeme povídat o tom Abrahamovi, o Sáře a o Izákovi. Ale ještě předtím, než si budeme povídat o nich, se mě do tebe na něco zeptám. Na co? Víš, co to je zkouška, Mido? Že člověka to musí něco zkusit. Že člověk něco musí zkusit, že jo? Zkouška taková. Taková zkouška. A nebo že člověka něco nebo někdo vyzkouší. To není vůbec snadný někdy tou zkouškou projít. Někdy je to fakt náročná zkouška. Měla jsi někdy nějakou zkoušku? Ne. Myslíš, že ne? No, já si myslím, že jsi už nějakou zkoušku měla. Pamatuješ si, jak jsi učila tu básničku? A učila jsi dlouho, viď? A pak ve škole se tě na ní ptali? A řekla jsi jí? No tak to jsi udělala zkoušku. Protože jsi naučila básničku. Něco novýho. Přesně tak, zkusila jsi něco novýho a zvládla jsi to. A takovýchhle zkoušek v životě je hodně. Někdy je zkouška vážně těžká, někdy ještě těžší než naučit básničku. Třeba pro vás starší děti napsat diktát z češtiny nebo vypočítat nějaký těžký příklady. To je pořádná zkouška. Ale těma zkouškama neprocházíme, abychom dostali nějaký dobrý známky nebo pochvalu od paní učitelky u pana učitele. Těma zkouškama, na to se někdy zapomíná, procházíme kvůli něčemu jinému. Nejenom abychom se něco naučili, ale abychom zjistili, že když těma zkouškama projdeme, že se začneme věřit. Že se začneme víc důvěřovat, že tu další zkoušku, která přijde, zvládneme. Jo? Mědou mě jako básničku a až si bude učit druhou, tak už se tolik nebude bát, že by se to nenaučila. Protože už ví, že jednu básničku už se naučila. A taky se naučila číst. A taky se učí počítat. A takhle to jde dál a dál a dál. No, představte si, že fakt těžkou zkouškou, těžší než naučit se básničku, daleko těžší projde Abraham se Sárou. I ten Izák. Představte si to. A tu zkoušku totiž pro něj připravil. Napadat někdo, Medo? Izmael. Tu zkoušku na něj připravil Hospodin. Hospodinův hlas jednou na toho Abrahama zavolal. Abrahame! A Abraham říkal, tu jsem. Jsem tady, Hospodine. Co bys mě chtěl? A ten Hospodinův hlas
Říkal Abrahamovi, Abrahame, dobře poslouchej. Dobře teď poslouchej. Tobě se narodil Izák. Už je docela velký kluk. Ale Abrahame, ty teď toho Izáka vezmi a půjdeš s ním na jednu horu, která se jmenuje Moria, a tam ho obětuješ. Co je to obětuješ? Co je to obětuješ? No, to je, Medo, představ si právě ta zkouška. Protože obětovat znamená, že ten Abraham toho Izáka Hospodinu jakoby vrátí. Přesně v tom příběhu to bude tak, že na takovejhle stůl, oltář, toho Izáka položí a obětuje ho. Můžu to říct úplně na, tak, jak to ten Hospodin říkal? Vládneš to? Zacpi si uši a představ si, že ten Abraham toho Izáka má podříznout. Co? Podříznout. To jsem nechtěla slyšet. Já taky ne. Já jsem to taky nechtěla slyšet. Medo, to je hrozný, že jo? Úplně šílený. To je tak strašný příběh. Tak strašně smutný, že ten Abraham chvíli vůbec nevěděl, co mu ten hlas říká. Možná taky začal brečet. Byl hodně, hodně smutný. Ani Sáře to radši neříkal, aby nebyla ještě víc smutná než on. Ale víš, co udělal ten Abraham? Představ si, že ten hlas Hospodinův poslechl. Že vzal toho Izáka, vzal sebou osla, vzal sebou dříví, vzal sebou oheň, taky vzal sebou nůž, taky vzal sebou pomocníky, co měli doma, a vyrazili na dlouhou cestu na tu horu, která se jmenovala Moria. Na tu horu. Víš, kolik se šlo dní? 20. Ne, 3. 3 dny. 3 dny se na tu horu šlo. Jakože jeden den, druhý den, třetí den. Přesně tak. A každý den ušli spoustu kilometrů. Šli daleko. A každý den přemýšlel ten Abraham, co to vlastně dělá. Proč to vlastně dělá? Jestli to je správný. Není, viď? No jo, ale když to říká Hospodin. Já tomu hlasu nevěřím. Nevěříš tomu hlasu? Já bych tomu hlasu taky nevěřil, ale co jsme si říkali o té zkoušce? Zkouška je prostě zkouška. Zkouška je prostě zkouška. Já ti jenom řeknu, že tahle ta zkouška dopadne úplně stejně dobře, jako ta básnička, kterou ses naučila a řekla paní učitelce. Tady ti to prozradím. Jo? Nemusí se ničeho bát. Ten příběh dobře dopadne. Teď ale ti dva jdou i s tím oslíkem, i s tím dřevem, i s tím ohněm a dojdou pod tu horu. Abraham už skoro ani nevidí, protože má v očích slzy. Tak řekne těm svým služebníkům, počkejte tady na nás dole, my tam s Izákem vyběhneme a až budeme hotoví, tak se vrátíme. Tak jo, ti služebníci tam zůstali s tím oslíkem. Abraham naložil dříví na toho syna Izáka, vzal do ruky oheň a nůž a šli do kopce na tu horu. A na té hoře postavili takovýhle oltář, takovýhle velký kámen nahoru postavili. Dali na něj to dřevo, pomůžeš mi dát tam to dřevo? Co
Takhle uděláme. Můžeš to dát na to. Tak. No. Pak si mi to představ, že Abraham vzal pro vás a svázal toho Izáka a položil ho na ten oltář. Hrozný. A už se chystal vzít ten nůž, který měl v kapse. Ano. Ale v tu chvíli něco uslyšel. Víš, co uslyšel? Uslyšel hlas Božího posla, jak volá: Abráme! Abráme, nedělej to! Pán Bůh si to nepřeje. On tě chtěl jenom vyzkoušet, jestli mu věříš, jestli mu důvěřuješ. Jestli se i v takovémhle prapodivné zkoušce na něj spolehneš a uvěříš, že z tebe bude velký národ, jakou jsi kdysi slyšel, když tě pán Bůh zavolal v tom tvém městě Cháran. Ten posel Abrahamovi říká: Abraháme, Abraháme, za to, že jsi touhletou zkouškou prošel, že jsi takovouhle zkouškou, těžkou zkouškou prošel, tak skutečně se z tvého syna Izáka stane veliký národ, stejně jako z toho Izmaele. Bude těch dětí, kteří z něj vyjdou, bude jako hvězd na nebi a písku na písečném pobřeží, na pláži, přesně tak. A Abraháme, věř mi, tebe já už nikdy neopustím. To bylo to dobře? A co myslíš, že ten příběh znamená? Co znamená ta zkouška? Napadá ti něco? Proč jsem to nepochopila? Nepochopila jsi to? No, co myslíš, že ten Abraham získal? Když jsi se naučila tu básničku... Slávu? No, slávu ne. Když jsi se naučila tu básničku, tak co jsi měla? Radost. Radost, výborně. A taky si myslím, že jsi určitě začala víc věřit, že jsi to zvládla. Ani jsem o tom nepřemýšlela. Ani jsi o tom nepřemýšlela. A teď, když se učíš novou básničku, myslíš, že ti to jde trošku líp? Sama jako to předtím. To samý jako to předtím? A bojíš se toho? Nebojíš, viď? Nebojíš. A tak i ten Abraham se už teď nebál tomu Hospodinovu hlasu věřit, spolehnout se na něj, že i když se zdá, že některé ty slova jsou zvláštní, divný, takový až vlastně hrozný, že to s ním pán Bůh myslí vždycky dobře a že i kdyby ta zkouška zdála hodně těžká, takže ten Abraham tou zkouškou projde. A stejně tak projde Sára, nebo taky Izák, nebo taky Izmael, nebo taky Hagar, nebo taky Lot, nebo taky Timedo, nebo taky já, a nebo taky vy všichni, kteří se na to díváte. Tak vám přejeme hezkou adventní neděli. Ať se vám daří. Ať všechny zkoušky, které procházíte, ať je zvládnete a spolíháte u toho na Hospodina, který vám dá vždycky cestu z těch největších zkoušek. Tak ahoj! Ahoj!